Tak určitě jsme odehráli kvalitní utkání s kvalitním soupeřem. Hajduk je špičkové mužstvo chorvatské ligy. Šli jsme s tím s záměrem, že větší část 60 minut odehraje jedna skupina, druhá odehraje 30 minut a v našem zápase si to prohodíme. Do zápasu jsme nestupili moc dobře, trošku nám trvalo, než jsme si zvykli na terén, na hru soupeře nějakých 15 minut, bohužel v té době jsme inkasovali, ale od té doby po nějakých 15-20 minutě bylo utkání do poločasu, bych řekl, vyrovnané, podařilo se nám po krásné akci vyrovnat do konce poločasu a druhý poločas bych řekl, že jsme byli lepším mužstvem, měli jsme více šancí, odehrali jsme, měli jsme tam spoustu kvalitních akcí, na šance jsme určitě vyhráli, ale bohužel máme takový trošku handicap, že nedokážeme ty dobré situace dohrát, takže to utkání skončilo remízou, ale s výkonem, hlavně v druhém poločase, jsme spokojeni. Tak Bín, myslím si, že zapadl velmi dobře do týmu, důležitě, myslím si, že i charakterově do týmu zapadl dobře, dal gól, když se dostal ve sprintu za obranu a Michal Tomič mu pěkně přihrál, vyřešili to výborně a myslím si, že je to určitě hráč s velkým potenciálem, samozřejmě všechno ukáže až liga. Tak v Turecku jsme měli, řekl bych, větší zatížení, tam to ještě nebylo tolik herní, odehrali jsme tam pouze jeden zápas, ale tady vlastně už máme tři zápasy, už je to více to směřujeme, více už je to herní forma, už se to víc týká těch zápasových věcí a hlavně taktických věcí. Tak příprava je podle plánu. Důležité je, že všichni hráči jsou zdraví, absolvovali všichni přípravu a řekl bych, že všechno je podle plánu. Teď trošku tady hřiště jsou podmáčené a věříme, že počasí nám vydrží tady ten poslední týden před odjezdem domů. Čekají nás ještě dva zápasy. Ve středu hrajeme s maďarským Budafoki a v sobotu s Bravem, což je slovinský tým, a potom vlastně odjíždíme domů, ale připravit podle plánu a věřím, že budeme dobře připraveni. Smoking up, cooking the hot bar. Fucking on your bitch, yeah, dot, dot, dot. Cooking up, over the crock pot, pot. We came from nothing to something, nigga. I don't trust nobody, quick to trigger. All of the gang and they come and get gang. Call me a river, give you a touch. Bad and bougie.